Ahoj, vítám vás u nového videa z naší bronzové farmy, a to konkrétně od slepiček. Jak se můžete podívat, tak tady mám takový voliérky, který jsem vyráběl. Dávám sem nějaký prostřihy z té výroby, co se týče nějakého svařování. Dost jednoduchá konstrukce a je to z toho důvodu, musím zaklepat, že nám drůbež tady nežere liška, ani žádná kuna a tak dále, ale máme tady dravce. S největším předpokladem je to jestřáb, který už nám tady pár slepiček zlikvidoval, takže bohužel už nejsou na těch zhruba 1000 metrech, který tu mají k dispozici. Ale muselo jim to být zmenšeno do takových malých voliér. Jednu mají hlavní, to vám všechno ukážu. A pak mají 4 takový menší, kteří se zhruba po týdnu posouvají dál, aby byli stále na tom zeleným. Takže si myslím, že by vás mohlo zajímat výroba takovýhle voliéry. Použil jsem na to Jekl 20x20. To jsou ty vlastně nejdelší strany a potom jsem svařil takový rožky z jeklu 25x25 a do toho jsem to zapasoval a stáhl to akorát texem. Potažený je to pletivým králičím 2,5 na 2,5 oko, což dostačuje k tomu, aby se nedostali ani nějaký jakoby vrabci a drobný ptactvo dovnitř a zase slepice ven, a celý je to vlastně chycený SK páskama nebo elektrikářskýma páskama, to pletivo k tomu rámu. Původní plán byl zastřešit to tady celý, zastřešit to pevnou střechou, ale zastřešit to nějakou sítí nebo nějakým pletivem, ale to bylo tak drahý, že by se to v podstatě jako nerentovalo za celý život jako zpátky. Proto tato varianta těch posuvných voliér si myslím, že je taková nejideálnější. Jo, a jedna mě právě utekla. Ale to je takovej Houdini, nevíme, kde má tu díru. I když jsme to kontrolovali, tak pořád jedna utíká, nevíme odkud. Ale zpátky k těm voliérkám. Na každém rohu té voliéry je vlastně odstřihnutý pletivo, tak aby se ty voliéry daly štosovat na sebe a mají průchod jenom zhruba takových 30 cm, což těm slepicím stačí, a tím pádem se s těma 4 kusama dá dobře manipulovat a skládat je. Nemusí být jenom prostě úhledně na sebe naskládaný, ale můžou se těma rohama na sebe naskládat i do nějakých jakoby úhlů. Jinak co se týče té hlavní voliéry, která je nějakých 8x3 metrů, tak to jsem kupoval loni v zimě. Bylo to úplně nejlevnější voliéra. Vlastně vám ji můžu ukázat hnedka. Jo, je to tady tahle voliérka. Tím, že stála někde něco kolem 7-8 tisíc, a jak můžete si třeba všimnout, tak jsou tam takový plastový rohy, plastový spojky,
do kterých se nacvaknou ty pozinkované tyčky. A sestaví se taková voliéra, potáhne se to zase tím králičím pletivem, je to vlastně stejný, co jsem potom použil na ty svoje voliérky. A už to tady máme v podstatě rok a řekl bych, že tam se nemá prostě co pokazit. Je to z kovu, maximálně by mohly skřehnout ty plastové díly, proto já jsem celý to dělal železný a to králičí pletivo, když se někde potrhá, tak se zase dá dát nový, dá se vyměnit a je to bez problému. Takže tohle je taková hlavní voliéra, kde mají schovaný vlastně žrádlo, vodu a vlastně východ z kurníku ven a vchod pod kurník, kde jsou, když je nějaký špatný jako počasí. A dále tady potom vlastně mají čtyři voliéry do boku, aby spásali tu travičku tady, co mají jako k dispozici. Mohl bych to udělat daleko větší, daleko takovýhle třeba voliéry víc a nemusel jsem se s tím vůbec vyrábět, ale problém, který jsem řešil, tak bylo to, že už tu máme zasazený stromy. A oni mají zhruba mezi sebou nějakých 7 metrů, tuším, a už by sem nešlo napasovat nic většího. Řešili jsme, že bychom tuhle voliéru posouvali, ale jednak ta konstrukce není pevná, na těch 8 metrech prostě se to kroutí. A i kdybychom ji třeba zpevnili, tak díky těm stromům to tady nemůžu posouvat. Tady ty voliérky, co jsem vyrobil 3x3 metry, tak jsou ideální, v jednom člověku to stačí posunout. Samozřejmě, když slepice jsou zalezlí, protože by jinak zdrhly. Ale je to vlastně ideální velikost a váha na to, že jeden člověk s tím může manipulovat. Takže pokud přemýšlíte nad tím, jak ty slepičky ochránit, máte nějaký větší plochu a třeba by byl problém ten dravec, tak si myslím, že tyhle voliérky, jo, 3x3 metry, ta montáž následná byla zhruba nějaký 2 hodinky na tu voliéru, i včetně natažení toho pletiva. Takže nic strašného, co by jakoby nešlo zvládnout. A výroba, kromě toho svařování, tak jsem potřeboval svařování těch rožků, tak jsem potřeboval akorát vrtačku a vruty. Jo, takže říkám, eskapásky. Takže ta konstrukce je úplně jakoby jednoduchá. Nakonec už jenom dělejte to, co vás baví a u dalšího podobného nebo jiného třeba lícího videa. Ahoj.